Vítám vás u sledování videoseriálu Jak na kontingenčky, který si klade za cíl ukázat možnosti využití kontingenčních tabulek v Excelu. Moje jméno je Petr Vadlejch a budu vás tímto videoseriálem provázet. Kontingenčku vytváříme zejména pro zjištění souhrnných údajů, na které se díváme z různých hledisek. Proto je důležité ovládat i možnosti, jak si konkrétní hodnoty vyfiltrovat. Pro tento účel jsme si již ukazovali v dřívější epizodě tzv. Filtr sestavy neboli stránkové pole. Nyní je čas ponořit se více do hloubky filtrování. Ukážeme si jednoduché filtrování a také průřezy a časové osy. V naší hotové kontingenčce z předešlého dílu zkusíme vyfiltrovat nejprve některé státy, například USA a Kanadu. Stačí rozbalit čipku nad prvním sloupcem a zaškrtnout příslušné státy. Tyto podmínky pracují na stejném principu jako jednoduché filtry v běžných tabulkách. Vrátím filtr zpět a nyní zkusíme šikovnou podmínku, která najde jen dvě země s největší hodnotou sloupce součet částky. Použiji v nabídce filtry hodnot, prvních 10 a zadám první dvě položky podle hodnoty součtu z částky. Vidíte? Filtr opět zruším. Filtrování může být i zábavnější pomocí nových nástrojů, průřezu a časové osy. Oba tyto nástroje mají podobný základ a práce s nimi je jednodušší. Postavíme se do tabulky a na kartě analýza vložíme průřez. Vybereme, že chceme data filtrovat podle jména zaměstnance. Toto je průřez, který umožňuje filtrovat hodnoty jen tím, že na ně v seznamu klikneme. Pro více podmínek stačí podržet klávesu Ctrl a tímto tlačítkem vrátíme zpět všechny možnosti. Průřez lze i zmenšit a posunout si ho více doprava. Podobně lze nastavit i časovou osu. Opět přes kartu Analýza vložíme časovou osu, která funguje u datumových údajů, v našem případě pouze jedno pole s názvem Datum platby. V časové ose lze poté hledat konkrétní období tažením na ose. Můžeme si také vybrat, jaké období slouží jako jednotka, zda měsíce, roky či dny. Oba tyto filtrovací nástroje mají svou vlastní kartu, kartu možnosti, kde můžeme například změnit jejich vzhled. Zajímavá je i možnost filtrovat více kontingenčních tabulek najednou. Kdybychom z jednoho zdrojového listu chtěli vidět několik kontingenček a každá by ukazovala data trochu jiným způsobem. Průřez a časová osa je skvělá možnost, jak v nich filtrovat současně. A to tlačítkem na kartě možnosti připojení sestavy. Zde poté zaškrtneme, jaké kontingenčky se mají filtrovat souběžně. Vidíte, že filtrování má mnoho možností, teď už si vše vyzkoušejte sami. Příště nás čeká práce s kontingenčním grafem. Děkuji za pozornost a pokud vám návod pomohl, dejte like na Facebooku. Těším se příště.